večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Eva Farná, speváčka, všetci ju poznáte samozrejme, ale tu som začal, že diváci nevedia, že bol horolezec. A vy určite neviete, však nie, že neviete to? Čo neviete? Že Eva Farná čo? Spíva. Nič neviete? Že Eva Farná bola lyžiarka? Áno. To je pravda. To ste nevedeli, čo? No veď za to. Že bola lyžiarka, ani ja som to nevedel, a že lyžovala ako dieťa, kde? Na Slovensku. Na Slovensku. Samozrejme. Díky tomu vím, co je čučorietka a môžu jít na Slovensko, i když jsem se narodila v 93. Takže to bylo krásné období. Jas, jo, děkuji. To znamená. Ano, je, takže já ty stehna jako mám z lyžování samozřejmě. Z lyžování. Tam potřebujete mít tu tíhu prostě. My jsme na vině, nie? No. No ale kde to bylo? V akom období to bylo, keď o tom něco by jsme mohli, možná jako to vzniklo vůbec? Bylo mi tak 10. Ano. 11 a pak jsem začala zpívat, takže jsem musela odložit lyžování, protože vstávalo se na lyžování zhruba v 5 ráno, aby se od 6 už od 7 lyžovalo každý den a z koncertu se vracelo tak ve 2 ráno, takže to už bylo trošku nesnesitelné, ještě k tomu škola samozřejmě, takže jsem se musela rozhodnout a rozhodla jsem se pro to zpívání. No, ale lyžování bylo kde na Slovensku teda, kde jste chodívali? Oštědnice. Velká Rača, tam jsme trénovali vlastně každý den jsme dojížděli, no. Já jsem se narodila kousek jako vlastně od hranic, takže my jsme byli na pohraničí Polska a Česka. Slovenska. Na Zaolže se to jmenuje tam u nás. Mm-hmm. No ale to bylo nějaké také, že závodné, že ozaj to bylo závodné. Já jsem jezdila nějaké republikové závody v Čechách, ale nikdy mi to moc nešlo. Ne? Ne. Které také město bylo? Já jsem se bála rychlosti. A tak to pri lyžovaní ano, sa vyžaduje priamo. No, přesně, ono je to jako docela stěžejní. No, biatlon si mohli zkusit. Ne? To je také populárné v Československu, je? Je, ale biatlon. Mě to moc jako... Miláko, prostě jsem jako toužila to lyžování a vždycky ty jiný byly prostě rychlejší, no. Jak když jsem už začínala jako být na hranici toho, že jde o život, tak jsem řekla tak wow, wow, to zas ne, to za to nestojí. Pomaličky, ano, a tam prostě ty děcka, jo, hlavně dojet do toho cíle prostě za každou cenu. A nedávajte mi ten vosk na lyže, ne, dávaj mi to. Pomaličku, no, jako. Suchý zips mi tam daj. No. No ale ja neviem, či sa dá na to ešte nejak spomínať, ale však veď asi áno, veď na tom Slovensku bolo niečo také, čo vás, ako puberťačku vtedy možno, čo? Co mne bavilo? Bavilo, no. Ja do dneška mám či to má nejaký ráda. Súvis s tým Slovenskom, to len chcem, ako, že niečo slovenský priateľia. Ja milujem váš jazyk hrozne. Áno? Áno. Vždycky sa mi hrozne líbil. Aj jeho, áno. Pamatuju si, že tam byla taková lanovka právě kolem... Vím, proč jsem se začal oblízovat, nevím, tak... Lanovka, ano? Právě kolem hotelu Čučorietka, já jsem tak 5 let nevěděla, co to znamená. Lanovka? A říkám, no, pak jsem říkala jednoho dne mami, jak se jmenuje ten hotel, co to je? A pak jsem začala poznávat tu slovenštinu a začala jsem se zamilovávat. Ale kluka jsem nikdy neměla jako slovenský. Mm. No, takže ten jazyk jako jenom opravdu v tom znění. Iba v tom znění, no. Nijak jinak jsem ale tak ne... čo nie je, může být, nie? Či to se vylučuje? Už se to trošku vylučuje. Už? Mm. Fakt? Ak sa môžem teda opýtať len tak, akože to je, kto je to teraz, či čo? Je to takový sympatický chalan. Ale že teda Čech, či? Čech je to. Čech, nie Poliak. Není to Poliak. Polka, vy ste... Ja som národná akože úplná Polka. Akože úplná Polka. Rodičia to, Poliak. To vtipné. Nie, zas Polka, to je Valčík. Polka úplná, nie? Ale teda česká občianka, ale Polka ano, úplná. To ste popsal presne, národnosti, ano. Polka, občanství, Češka. A to bolo nejak sa hranice posúvali, alebo tak to vzniklo? Ano, také, my sme pořád bydleli na stejném místě, i moji prarodiče, ano. Ale prostě se během válek nějak pohybovali ty hranice, takže... Teraz Česko, raz Polsku. Raz Česko, no, přesně tak. Ráno si sa zobudili, kde som? Deň dobrý, a na Polsku, ne. Přesně tak, ne? Ale fakt přesně takhle to bylo. Asi, já jsem tehdy nežila teda, ale no, vyprávěl... Když se pozvali hranice, se... jsem ještě byla na hubách hodně. To je jasně, no. No a já nevím, to publikum je nějaké, lebo já nevím to posoudit, nikdy jsem v Polsku nevystupoval, je nějaké jiné jako české a slovenské, alebo líší se to něčím? Líší se to hodně. Já jsem se to chtěla naučit nějak sednout v jedné větě, tak... V podstatě, když jdete na festival v Polsku, tak tam přijdou lidi a řeknou, je, ta je ta z televize, tak půjdeme se podívat, jak zpíváte, fajn, že je tady u nás. A v Čechách je to, tak já jdu na pivo, jak se ukáž malička, teda. Aha. Se předveď moc ti nevěřím, ale jak třeba se dá přežít. Ale
Je to trošku jako takový chladnější přístup, než se ty diváky nebo posluchače získáte, ale zase, když už se získáte, tak je to hrozně hezký pocit, takže tam se to liší hodně. No, a na Slovensku? Musíte mať spolu nohy na Slovensku? To vysrihneme. Ticho. To vysrihneme, ticho. No. A čo na Slovensku? Strašne sú milí Slováci. Hej? Áno. Ja opravdu, ale chtěla bych tady koncertovat víc, abych to víc poznala. Zatím jsme tady měli pár koncertů, ale není to tak aktivní. Jak to je dobrá teraz příležitost, že? Abychom pozvali všechny na koncerty, které zatím nejsou. No, ale po dnešku budu. Hrajeme v Trenčíně, hrajeme v Bratislavě, město se chystá, takže to bude, no, bude sympatické. Tak super. Mne sa veľmi páči jedna pieseň. Áno. Lebo ja mám hrozne rád, keď niekto si zo seba trošku robí srandu. Áno. A tá pesnička má asi 20 miliónov videní. Ja vám pustím, keby ste náhodou nevedeli, ale určite ju poznáte, tak sa na to poďme pozrieť. Mám proste od pámička buky, jako skřín, som na plat. Když komu ráda jím, som na plat. O posluci vím, dobře vím, však zaplat. Si život posladím, posladím. Noviny pročítám, no to je síla. Prý zase přibírám, málo se hlídám. Prostě si trsám, trsám, až s duchem lítaj prsa. Kašlu vám na puls, vždyť ženský má být kus. No. Velmi sympatické, nie? Perfektné to je, ale toto, ja moc o tom nechcem hovoriť, ale je to tak, že furt to niekto riešil niekde, nie? Už tak 5 let, od té doby, co jsem dospěla, no, jsem se změnila z dítěte v ženu, tak si toho někdo všimnul. Ano, že furt je to viac alebo menej, alebo také, ale... Záleží, jakou fotku dám na Facebook. Aha. Ono záleží, jestli vás vyfotí někdo jiný a je to strašné. A nebo se vyfotíte na ten Facebook sám a se zhora dáte tam tak 40 filtrů a vypadáte tak hubeně, že a pak píšou, že jste přibral, zhubnul a ono záleží, kdo to fotí prostě jenom, no. Ano, no ale tak to je úplně... No jako nejsem modelka, co si budem nalhávat, ale... Ale mě... ano! To ne, ale zase já si říkám, že když se živím tím zpěvem, tak je to takové jako hezké nemuset až tak strašně na tom lpět a navíc strašně ráda dám takové lehké poslání všem holkám, že asi to není jenom o tom, jak vypadáme a musím říct, že v dnešní době je na to strašný tlak ze všech médií, na nás je vyrutušované jako no. Holky, jo, tady prostě žádná celulitída, prostě prsa tady pevné, nahoře všechno furt se drží. Jako, jo. Jo. Takže já si jenom myslím, že je důležité občas lidem říct, že taková ta realita není a takhle to nevypadá. Všichni jako jsme jenom obyčejní lidé a prostě nevypadá to tak, jak v těch časopisech. No. Tak to má být, ano. Ještě v rámci pesniček, vy jste naspívali československému filmu, dalo by se to povedat, slovenskému, československému filmu, Všetko alebo nič, pesničku. Ano. No. A to byl zajímavý projekt právě díky tomu, že byl orientovaný na všechny tři trhy. Je to v Polsku, Slovensku i Česku. To je, alebo ten polský herec. Ano, jsou tam dva polský herci a takže to vyšlo i v polštině, takže jsou dvě jazykové verze té písničky. A, čiže a, je v polštině. Ano, ano. A super se to jako povedlo. No super. No tak toto ináč, keby ste chceli, pro našich fanúšikov na Facebooku, kto napíše po relácii, tak jeden z nich teda dostane toto DVDčko s filmom, kde je ta pesnička. Ako volá ta pesnička? Překvapivě, všechno alebo nič. No, ano. Ale já jsem slyšela, že na Slovensku to je spíš známe jako Loďka Papírová. Hej? Ano, to takhle Loďka Papírová. Podle toho, co se zpívá v referenu. No, pojďme teda si troška k té polštině. Ano. Já nevím, či jste věděli. O Marcelovi něco, věděli jste? Že on vie po polsky, prosím, ano, pekne. Ano, to jsem slyšela. Ale kde? Výborně. Ano, ďakujem veľmi pekne. Jak jsme se seznámili, tak jste řekl dobrý. Normálně pojď bližšie, kludně. Má rada môj jazyk. Dajte ešte v polštine nejaký rozhovor, no. Jak tam? Tak už všetko v pořádku. Všetko v Katovicách, tak, OK? Tak, v Katovicách, v Sosnovcu, v Sosnovcu, v Sosnovcu mieli sme grať vlastne daleko. Vlastne, tak. Jeden ešte do Bielska-Białej, ešte večerom, tak. A
ale fajnie możemy o nich obgadywać. Jaki jest ten chłopak wasz nowy? Grzeczny? Grzeczny. To fajnie. Fajny, no. Ja zarąbisty. I szkoda. Preložíme. Áno. Pýtal sa jej na frajera s takou nádejou a ona povedala, že je ale super, takže nemá šancu, Marcel. Nie, dobre som to preložil. A hovorili sme aj o tebe, ale to si nerozumel. To som nerozumel. No, a teraz, počkaj, ty vieš všetko po poľsky takto dobre. No práve. Ako jednak taký rodinný známy a príbuzný v Poľsku a jednak my, čo sme vyrastali pod Tatrami, tak my no, tak sme chytali poľskú televíziu a tá bola vždy ja som ako iná a veľmi zaujímavá. Za chvíľu sa pridáš určite, lebo už posledná téma, teda tá slovenčina, poľština. Neviem, či v slovenčine totižto fungujú slovensko-poľské vtipy, že povieme nejaký, akože preložíme do poľštiny nejaký výraz, nie je to správne, ale preloží sa to tak, ako znie, ako keby tá poľština. Je to aj v češtine, alebo máme to len my na Slovensku? Je to i v češtine. Je? Napríklad. Ne, tak ja poviem príklad, hej, tak ja neviem, napríklad, že... Ješko, ako sa povie? Kaktus pochodový. Tak. Napríklad, takýto fóry, kaktus pochodový. Je to aj v češtine takéto? Je to určite akurát ja... Tím, jak znám oba ty jazyky, tak to často si nedokážu zapamatovat, protože jak to není pravda, tak si to nepamatuju. Ale je to. Lebo ale udělá se to, ano. No, lebo já vím, že lupiny, čipsy vlasové. Já vím dvojičky. Dvojičky jsou jako? Parchanči duplovány. Výborné, že hlasový záznamník. Sekretárka automatičná. Ale to by mohlo byť. To by mohlo byť. No tak tam bolo, že... Holiaci strojček, Combine by Uzovi. Combine by Uzovi. Motorka, zapieči za smieči a už jedniť. A najviac sa mi páči svokra, baba přebytečná. Tak to sme mali také slovensko-česko-polské okienko a mňa napadla taká vec, že s tým spevom niečo by sme mohli urobiť a ja som si vymyslel, že by sme mohli preložiť do polštiny nejakú slovenskú pesničku, aha, ako by to znelo v polštine. Tak dáme si najznámejšiu slovenskú pieseň Voda, čo ma drží nad vodou napríklad. Okay. Tak poďme, dáme si len dve strofy a hotovo. Takže keby bolo niečo... Keby bolo což? Čo sa ti dá zniesť? Vajce. Co dá ti sa priniesť? Ja som vedel raz jazykolam polsky, tu mi jeden polský režisér učil, keď sme jednu hru skúšali, polskú, chronšť, bžmiš, zine, trebžeštine. Áno, správne. Výbor. Okrem neba. Oprúč neba. To nikdy neprečtu, jak to je napsané. Na D. Jak veď píš? Vy ste nový doktor. Ne, pardon. Ale ja som lekár, Eva. Okay. Ja toto robím len popri zamestnaní. Nade mnou. I milióny gviazd. Tak by som to zniesol. Tak bym to přinesl. To je niečo s nosom? Vždy znova a rád. Zavše. Znovu. Znovu. I chętne. Ako s chuťou. Chętne. K tvojim nohám. K tvojim... To je jako taková frazeologie, to se spíš říká... Dajme to doslovně, k tvojim... No, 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 nogám. No. Nogám, no, k tvojim nogám. Tvojim... Nie, ale... to je blbo strašná. Ale nie, tvojim... ničo. Ako vodospad? Vodopad je ako? Vodospad. No, ja začnem. A teraz, ale že či to ideme ďalej prekladať, alebo by... alebo to... Čo robí? Si domúva něco na večer, podľa mňa. Áno, s dievčatami. A toto dáte, že bez toho, aby som to písal? Spontánne? Že live, spontánne? Hua! Hua! No, hej? To asi ne, ale tak co mi zbýva? Dáme, pomaly to. Poprvé, tak budú to hrať pomaly. Dobrá. Dobre? Dobre. No tak poďme na to. Jakože jdem no, zbývať. No, jasne. Jaj. Ty by bylo což, co dá se ti šepřinešť, opruč nebe nade mnou i miliony gviazd. Tak bym to přinusu, za vše znovu i chence k tvojim nogám. Za vše znovu chente, tvojim nogám, jak vodospád. Ja to
Co tłumaczę? Gdybych mógł tak pójść sam i zraniony, szedłbym aż tam, gdzie twoja dusza źródło ma. Gdyby było to źródło gdzieś tam, by the way, na mną, igen, byłaby to woda, co mnie trzyma nad wodą. Ewa Farna!